Ahoj a krásný den, vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na to, co mají nového v Sephoře. Vás ty videa moc bavily, za což jsem samozřejmě ráda. A minule jsme si dělali takový jako anti-haul z Douglasu a ze Sephory, co tam mají pěkného, co mě oslovilo, co mě neoslovilo. Dneska si to zapakujem, protože jsem koukala, že na Sephoře je spousta novinek. Jestli vás to bude bavit i nadále, dáme si opět zase Douglas, můžeme i tu Fun Parfumerie nebo třeba Look Fantastic, jak budete chtít, dejte mi vědět dolů do komentářů. Když už jsme u toho, pokud mě neodebíráte, tak mě můžete začít odebírat, mě to udělá velkou radost. Můžete mi dát i like na tohle video, já samozřejmě budu moc ráda. Teď už se teda vrhneme na novinky v Sephoře a taky se podíváme, co mám v oblíbených a co mám v košíčku, co mám v plánu si koupit. Vidím tady hned na úvod nějaký sety od Moroccan Oil, ale já mám teda teďka věcí na vlasy tolik, že nemůžu si kupovat žádný další, nalejme si čistého vína, ale co tady vidím a mám z toho velikou radost a je to rozhodně novinka, kterou chci vyzkoušet. Tady takhle posunu to nahrávání zvuku. Vidím tady novinku, o které už jsem mluvila s vámi. Je to balzám na rty od Summer Fridays Lip Balm. Hydratační péče o rty. Já jsem zbožňovala ten Lip Butter Balm, který byl v té kovové tubičce. Teďka tady je v plastové tubičce. Já už jsem ho vlastně viděla na té Sephora tiskovce. A je tady ve více odstínech, respektive předtím nebyly odstíny, teďka ty odstíny jsou. Jsou tady takový, řekla bych, klasický odstíny. Beige Vanilla. To je asi odstín, který bych chtěla, já to tady takhle zvětším. Takže vanila bude podle mě klasický průhledný balzám a pak jsou tady nějaký zabarvený. To je rozhodně něco, k čemu si dám srdíčko. A je to rozhodně něco, co chci vyzkoušet. Uvidíme, jak na tom bude ten plastový obal. Já jsem to schválně tady zvětšila, abych se podívala, jestli se to pořád jmenuje Lip Butter Balm. A ano, pořád se to jmenuje Lip Butter Balm, takže tohle je ta novinka, která má nahrazovat ten Lip Butter Balm, původní. Na tohle se velmi těším, protože ten balzám byl skvělý. Byl to takový jako krémovější, více tající Lanolips a bylo to hrozně fajn, takže to si určitě ukládám. Potom jsou tady teda nějaký gumičky, Sol de Janeiro, Biggie Beja Flor, Elastic Cream, tělový krém v obrovském balení, proto Biggie. Teďka teda venku začala strašná bouřka, já nevím, jestli to uslyšíte, ale tady začala jako strašná bouřka, doufám, že to teda neuslyšíte. A pěkně se nám to počasí zkazilo z 25 stupňů na brutální bouři. Hned jsem si vzpomněla na jezeře bouře hučí, dítě bouři naříká. Naštěstí tady ale žádný dítě nenaříká, jsou ve škole a ve školce. Pokračuju dál. Jsou tady nějaký novinky Aqua di Parma, Bulgari, potom jsou tady sety a ty jsou teda podle mě zajímavý. Jsou tady totiž sety od Clarins, který podle mě budou cenově zvýhodněný, že tam budete mít více produktů, než jaká je cena, kdybyste si ty produkty kupovali zvlášť. A jak asi víte, tak já zrovna Double Serum mám velice ráda. Tak to mi přijde jako zajímavá novinka, ale samozřejmě mám teďka doma na vyzkoušení to nový Double Serum Light, na který se hrozně těším, takže sady teďka pořizovat určitě nebudu. Od Huda Beauty tady je Creamy Lip and Cheek Stain. Já nějak na ty tekutý tvářenky, na ty stejny, lip stejny, cheek stejny, popravdě moc nejsem, takže mě to ani neláká. Opět nějaký další věci. Na vlasy sadička Gisu Honey Glow Essentials. Vy víte, jak to mám s tím, když se něco jmenuje Honey Infused a nevoní to pomedu, voní to květinově. Opět Moroccan Oil a pak je tady nová značka Aveda. Můžete mi dát vědět, jestli vás něco z toho láká, mě popravdě zas až tolik ne. Od Sol de Janeiro tady je deodorant, nový, za 490 korun, což je poměrně dost. Teďka mi psal manžel, protože jsem ho urgovala, aby zaplatil fakturu, protože mě urgujou jiní lidi, ať se zaplatí faktura. Takže musím na to dávat pozor. Pak je tady teda ještě jedna novinka od Sol de Janeiro, Boom Boom Body Firmeza Oil, tělový olej, prostě tělový olej. Já popravdě ty Sol de Janeiro produkty mám fakt ráda, protože oni jsou tak strašně krásně sladce vonavý a ve mně to úplně evokuje léto, jasně, není to jako parfém, není to žádná jako níž věc, není to jako sofistikovaná vůně, ale je to prostě taková příjemná slaďárna a já se přiznám, že já to mám ráda, ten Boom Boom Cream mám a používám to, vy asi taky víte. A ten tělový olej mě láká, ale já tady mám teďka nějaký další olej na léto, takže uvidím, jak se mi bude dařit je spotřebovávat. Nicméně možná si k tomu teda taky dám srdíčko, protože jestli to bude vonět tak pěkně jako Boom Boom Cream, tak je to asi něco, co mě trošku láká.
Dál tady vidím nějaký nový parfémy. Carolina Herrera má Bad Boy Extreme, novou pánskou verzi Bad Boye. Manžel má tu stříbrnou i tu černou a má je teda obě docela rád a obě je používá, je to ta vůně ve tvaru blesku. Tahle je teda ve verzi Extreme a je černozlatá, vypadá pěkně a jak říkám, manžel má tyhle jakoby těžší, sladší, výrazný, intenzivnější pánský vůně rád, takže si myslím, že by se mu mohla líbit i tahle, ale teda jako co si budeme povídat, parfému má teďka dost. Takže asi úplně nebudu koukat na nový. Co mě taky z novinek zaujalo, je ten set Natasha Denona, My Dream Travel Brush Set. Ale říkám si to, že za ty peníze těch štěců tam je poměrně dost málo, protože 3850 a ta štička a tři štětce, ještě k tomu jeden oboustranný, takže mi bude zatěžko dávat ho na stojato, do skleničky, do stojánku, protože je oboustranný a tím pádem si ohýbáte ty štětiny, které jsou dole, což nemám moc ráda, takže opravdu jenom jako štětec na cestování. A to je jako 3850 korun za tři štětce. Byť teda jako obou strany, jo, já to jako vidím, já si to tady otevřu, abyste to viděli i vy lépe. Jako já tomu rozumím, jo. Ta taštička je jako nádherná, vy víte, že já už jsem si z téhle kolekce od Natasha Denona z téhle jakoby pokaňkovaný, to je krásný slovo, z téhle jakoby s kaňkama už věci kupovala. Takže jako neříkám, vypadá to jako fakt pěkně, designově se mi to líbí. Jako musím říct, že se mi to fakt líbí, ale tři obou strany štětce a kosmetická taštička za 3850. Jo, jako je to dost peněz, jo, nebudu lhát, kdyby ta taštička třeba byla kožená, ale asi popravdě jako nemyslím, že bude kožená. Dneska je ten trend někde úplně jiný, takže samozřejmě je to jako kůže, takže tam vlastně jakoby potom už nevidím tolik tu přidanou hodnotu. Nevím, schválně mi dejte vědět, co si o tom myslíte vy, já jsem to se neotevřela v okně, teď se mi to celý pomíchá. Nicméně, co mě tady zaujalo velice, je nové sérum, respektive nové na stránce Sephory. The Retinol Serum od, a teďka pozor, protože jsem se dozvěděla, že ve skutečnosti to je Němec, takže se to nečte Bader, Augustinus Bader. Je to prý správně německy, takže Augustinus Bader. A je to sérum s retinolem. Vy víte, že já miluji retinol. Cena je velice vysoká. Já teďka testuju tu skincare od Augustinuse Badera. Takže vám určitě dám vědět, ale to je teda taky něco, k čemu si dám srdíčko, protože já věřím tomu, že opravdu hodně dobře a kvalitně zpracovaný retinol stojí za ty peníze. Samozřejmě nevím, jaký bude tenhle. Novinku má taky Olaplex Lash Bond sérum na řasy, jestli jste to zaregistrovali a měly by tam být vlastně ty peptidy a ty obnovující jakoby složky, části, které by vám měly pomoct vlastně se zpevněním těch řas, stejně jako Olaplex zpevňuje vlasy. RMS Beauty Duo Lift and Light Eye. To nebude nic pro mě, mě vůbec ty jejich krémový oční stíny neseděj. Dlouho mě ale láká Nude Sticks, Soft Nude Eyes, mini duo krémových tyčinek. Teď jsem se úplně zasekla, protože já bych spíš od Nude Sticks chtěla nějaký produkty na pleť, jakože konturovací a tak. Ale na druhou stranu si říkám, že mám tu tyčinku od Milk Makeup, tu konturovací. A takže si říkám, že asi jako nepotřebuju další. I když mohla bych ji vyzkoušet pro vás, abyste věděli, jaká je. Každopádně já pokračuju, ať tady nejsme 3 hodiny. Natasha Denona High Glam Concealer. Takže ne High Gen, jako je to High Gen Skin Glass Serum, ale High Glam Concealer. No já jsem vlastně na Instagramu Natasha Denona viděla, že má být vrstvitelný, že má být až jakoby do plného krytí, že se dá pěkně navrstvit a taky samozřejmě obsahuje nějaký ty jakoby skincare složky a nějaký ty rozjasňující aktivní ingredience, které by se měly teda postarat o to rozzáření očního okolí. Vypadá to, že na výběr je od stínu velká spousta, je tady i takové jako hodně do oranžova, ta C1, nebo případně C2, C3, což jsou super odstíny, pokud se chcete zbavit těch opravdu výrazných tmavě modrých, tmavě fialových kruhů pod očima, tak na to právě nejlépe fungují tyhle jakoby merinkový lososový odstíny. I když já bych teda v tomhle konkrétním případě preferovala něco asi jako P1 nebo P2, že to je do merunkova, do lososova, ale není to vyloženě jako color correcting, ale je to spíš jakoby korektor s tím nádechem pod tónem do merunkova. Dále tady teda novinka od NARS, mini Afterglow Lip Balm, takže takový ty balzámky na rty, ty jsou krásné a do dneška mám některý z těch limitek doma, tak tohle jsou dvě takové miniatury. Možná si i někdo z vás pamatuje ten strašný hype, když tenhle Afterglow Lip Balm vyšel poprvý a on se jako všude vyprodal, ale jako okamžitě se vyprodal a vím, že ho strašná spousta lidí chtěla a vůbec jako se na ně nedostalo, protože jich zjevně asi přišlo tenkrát málo, takže pokud jste po nich toužili a pokud je pořád milujete nebo chcete tyhle dva mini odstíny do zásoby, tak teď je můžete mít v téhle hezký sadě. Ale co mě teda zaujalo, je tahle sada od Fenty, ve který je ten novej odličovací
olejovej balzám, dejme tomu, v takový tý mačkací tubičce. To jste taky vlastně mohli vidět v tom vlogu ze Sephora tiskovky. Jmenuje se to teda Starter Set, sada péče o obličej pro suchou pleť. Prostě takový ten odlišovací olejový balzám. Potom je tady Fat Water, což je vlastně taková ta jako hutnější, výživnější, bohatší esence. Je to pořád jakoby voda, ale zároveň je taková jakoby krémová. Já jsem si ho koupila, já ho mám doma v plném balení, taky vám dám vidět. Už ho konečně testuju. Každopádně ten je tady v 50 ml a Bata Drop, což je vlastně ten našlehaný krém na tělo, ten je tady 8 ml, jinak je to 30, 30, 50 ml, takže miniatury a pravděpodobně mini vzorek toho našlehaného tělového krému. Tahle sada je pěkná, pokud chcete vyzkoušet produkty od Fenty. A stačí vám ty miniatury buď na cesty nebo právě na vyzkoušení, tak si myslím, že to vypadá moc fajn. A co jsem si tady potom otevřela dál, je právě tohle duo od Nude Sticks. Jmenuje se Pink Blush and Nude Bronze a je to vlastně jakoby bronzující tyčinka a tvářenková tyčinka. Mně se to tak strašně líbí. Mě vždycky fascinují ty produkty v tyčinkách, ale já si je většinou koupím a potom je moc nepoužívám, takže mi dejte vědět, jestli to mám otestovat nebo ne. Nebo jestli prostě Milk Makeup má ty tyčinky nejlepší, protože já se přiznám, že já teďka nepoužívám skoro nic jiného. Teďka teda přibyly od Milk Makeup nějaký novinky, myslím si, že se k tomu tady propracujem a že je asi budu chtít vyzkoušet, takže k tomu se možná dostanu. Dál tady vidím tyhle nový mini paletky od Benefitu, ty už jsem vám ukazovala v nákupech a PR balících, mě přišla domů přesně tahle varianta Hula a Shelly, je to klasická mini paletka bronzru a tvářenky, ale co je super, tak ono to je fakt maličký to balení, ono to je opravdu jako takhle velký, je to fakt skladný, fakt malinký, bude se s tím skvěle cestovat a máte vlastně dva nejpoužívanější produkty hned u sebe, je tady těch variant teda víc. Hula Toasted a Kristach. Kristage. Kristofane. Potom teda Hula a Shelly do třetice. Hula Karamel a Terra, to je takový jako výraznější tmavší duo. A potom světlounký, koukám, světlounký duo Hula Light a Villa Odstín. Ty tvářenky. Takže jako pěkný. Já musím říct, že mě to docela oslovilo tím, jak je to fakt malý a fakt skladný. A taky samozřejmě tím, že mě přišel ten odstín Hula a Shelly, což jsou dva úplně mé nejoblíbenější odstíny a používám je. A používám i zrovna tuhle tu kombinaci docela často, takže mě se to opravdu přesně trefilo do vkusu. Benefit tady má, koukám, nějaký další sety. Gimme Gimme Brows a je to sada tušky a gelu na obočí, potom tři miniatury řasenek. Na druhou stranu, jako si budeme povídat, proč bychom potřebovali tři miniatury řasenek. To spíš jenom jako pokud máte ty řasenky rádi a chcete vyzkoušet, která vám od toho Benefitu bude sedět nejvíc, nebo pokud máte kamarádku, která třeba má jednu z těch třech ráda, vy máte rádi tu druhou, ale jinak jakoby, je to teda super cute, jo. Nebudem si nic nalhávat, je to teda super roztomilý, ale na druhou stranu. Chápete mě prostě. Pravděpodobně vám jedna z nich bude sedět nejvíc, takže vlastně zase možná to je fajn, pokud to jako chcete vyzkoušet a zjistit, která vám bude sedět nejvíc, která vám bude dělat nejhezčí efekt, která vám bude nejlépe držet, tak jako asi proč ne. Pravděpodobně už možná víte, který vám sedí a který ne. Ale pokud ne, tak si můžete teďka koupit tenhle setík. 740 Kč je sice dost, ale máte tady 4,5 gramu, 4 gramy a 4 gramy. A já popravdě teďka jako takhle z hlavy absolutně netuším, kolik gramů má normální řasenka. Já tady schválně nějakou potom najdu a podíváme se na to. Nicméně máte tam 12 gramů řasenky, což si myslím, že je asi jakoby normální množství řasenky. Tady hned dole pod tím je další hezká sada, Lil Brow Loves, kde je tuška, gel na obočí, ten průhledný 24 Hour Brow Setter a Gimme Brow, to taky vypadá zajímavě. Ale já se tady schválně jdu podívat, kolik má ta řasenka. Normální velikosti, tady to není napsaný, tady to je, už to vidím. 8,5 gramů plus 4 gramy, takže normální řasenka bude mít okolo 8,5 gramů. Takže vlastně 3 mini řasenky za 790, to není tak špatná nabídka. Koukám, že tady jsou i nějaký hezký nový balíčky Origins a já se vám přiznám, že mě prostě ty věci od Origins sedějí, že prostě ta kosmetika se s mojí pletí rozumí, já mám spoustu oblíbených produktů, to vy víte, spoustu vám jich doporučuji, takže pokud vás něco z toho zaujme, tak tady jsou pěkný sety. Calm and Steady, Firm Believer a Glow Get It Ginseng Essential. Tady jeden třeba takhle i ukážu, aby jsme to neměli jenom na malém obrázku. Máte tady vlastně sadu čtyřech produktů. Předpokládám, že ten krém a sérum budou v plné velikosti a potom jsou tady dvě miniatury. Bude tady ten exfoliační čistící gel a potom tohle je. Já to nevidím, na tom to není vidět. Osvěžující oční krém 5 ml. Takže takováhle pěkná sada od Origins. Jednou z dalších novinek je Italian Spritz Eyeshadow Palette od Too Faced. Tak se na to pojďme podívat.
Já si prostě říkám, že jsem možná už stará, že možná když jsem recenzovala ty věci 5, 6, 7, 8 let nazpátek, tak jsem byla možná víc nadšenější z těchto krásných, barevných, extra třpitivých, extra výrazných paletek, jako třeba byla Anastasia Beverly Hills Riviera. Ale já se na to teďka prostě koukám a já to necítím. Já nevím. Jsou tady i takový ty jakoby marble stíny, ve kterých jsou kousky jiných lesklejších odstínů, že si to jako hypoteticky můžete namíchat nebo že budete mít jako unikátní odstín, ale ve výsledku to prostě smícháte a máte z toho třpitivý stín. Nebudeme si tady nic nalhávat, protože tak to prostě je. Je to vlastně jenom jako na efekt. A ještě jak to dali do toho tmavého odstínu, tak to takhle v té paletce na mě prostě nepůsobí pěkně. Jako vždycky řeknu, že dost často se stává, že takhle na těch fotkách mě ty věci absolutně nezaujmou a že si říkám, jako vypadá to hrozně a v reálu to není tak hrozný, ale tahle barevná škála, to asi úplně není něco, co bych potřebovala. Dejte mi vědět, jak se vám líbí. Italian Spritz se jmenuje. Se ještě podíváme takhle na ty swatche. No, na té tmavší pleti, to teda ale jako vypadá pěkně. Ty odstíny mi přijdou, že jsou takový jako hezčí na té tmavší pleti, což drtivá většina z nás v České republice nemá. A na té světlí mi to zase přijde takový, jako já nevím. Jako asi bych se s tím dokázala nalíčit, ale myslím si, že půlku té paletky bych nepoužívala. Co mě ale od Too Faced zaujalo, aby to nevypadalo, že jsem zaujatá proti Too Faced, a už jsem o tom taky mluvila, ale nebylo to právě ještě k dostání, tak teď už to tady konečně, to jsou ty nový lip liners, nový linky, tušky na rty, teď jsem si nemohla vzpomenout, jak se to jmenuje, nový tušky na rty od Too Faced, který mají vlastně mít ten plumping efekt. Já mám ráda ty lesky od Too Faced, ty Lip Injection Extreme i ty Maximum Plump mě jako skvěle fungují, sice to je krátkodobý, ale prostě takový ten plump efekt tam vidím, proto je mám ráda a ráda je používám a právě na té tiskovce jsem viděla, že budou mít konturky Lip Injection a měla by to být vlastně konturka, ve které bude něco, to, co jakoby zvětšuje a udělá objemnější ty rty. No to jsem hrozně zvědavá, že by vám to vlastně jako zvýraznilo tu konturu, že vám ty rty jako lehce otečou, co si budeme povídat, je to vlastně o tom nenápadném otoku, že vám vlastně, jak si uděláte tu konturu, že vám jakoby mírně nateče ten okraj a udělá vám to tu jakoby pěknou nafouklou konturu, aby ty rty působily větší. Na to jsem teda hrozně zvědavá a jak můžete vidět, tak mám tady na tom i srdíčko právě, protože tohle jsou rozhodně konturky, které mám v plánu zkusit. Já se podívám, co tady je za odstíny, no asi si vezmu, ano, asi si vezmu ten nejsvětlejší post-op pink. Já jsem na ně koukala a ty fotky těch jednotlivých konturek jsou nic neříkající lepší. To je takhle na těch swatchích, na těch rtech, abyste viděli ty odstíny. Takže buď si vezmu puffy nude, anebo post-op pink, ty dvě nejsvětlejší. Jsem na to hrozně zvědavá, mám jako určitou představu, jak doufám, že to bude fungovat a doufám, že to tak bude fungovat. Samozřejmě ono je možný, že to nezvládne udělat tu konturu, tady to je potom na tmavší pleti. Já vím, že spousta lidí nemá ráda ty jakoby korektorový nude, ale teda já se přiznám, že mi se to docela líbí. Že jsem ještě pořád jednou nohou prostě v roce 2000 asi, nebo já nevím, každopádně srdíčko na tom mám, tohle je rozhodně jedna z věcí, kterou plánuju pořídit. Další novinka, o které jsem tady chtěla mluvit, a já vlastně jako nevím, co je s těma značkama těch jako celebrit, ale 100% mi o těch paletkách, o kterých dneska mluvíme, dejte vědět do komentářů, co na ně říkáte vy. Já se podívám na tu paletku a mně se to prostě nelíbí. Mně se nelíbí ten design, ta skladba těch odstínů, to postavení, takový ty jako srpečky v měsíce a veprostřed kolečko. Já když se na to podívám, tak nemám takový ten jako aesthetically pleasing pocit. Nevím, čím to je. Nevím, proč to tak na mě nepůsobí. Je to vlastně hodně podobné jako s tou paletkou od Ariany Grande, s tou Rem Beauty, která je jako skvělá tou kvalitou, ale přesně ten obal a takový ten jako vesmírný nádech mi nic neříká a tohle je popravdě něco dost podobného. Ty odstíny tady u té konkrétní paletky, ty vypadají pěkně, to vypadá jako něco, co já bych zvládla nosit každý den, ze kterého bych si vybrala vlastně jako stíny na takovýto běžný každodenní líčení, takže proč ne, tady vlastně nejsou ani jiný varianty, takže Discovery Give Yourself Grace. To bude spíš jako Discovery, paletka Give Yourself Grace, název té paletky, nevím, každopádně ten design mě od toho jako odrazuje, s tím, že vím, že i třeba ta Rem Beauty paletka se mi nelíbila a nakonec ty stíny teda jako používám fakt často, protože oni jsou opravdu jako kvalitní a povedený, jsem s nima fakt spokojená, ale ten design, a já když si prostě kupuju kosmetiku, já z toho chci mít takový ten blažený pocit. Do třetice paletky, ty mám doma, ty jste mohli vidět, ty jsou naprosto božský. Jsou to nový Dior Summer Look paletky, které vypadají úplně nádherně,
Jsou teda nové dvě, ale můžu vám říct, že přibydou nové paletky do stálé kolekce a vypadají krásně, já už jsem je viděla, respektive nebudu vám lhát, já už je mám doma, ještě vám je nemůžu ukázat, protože ještě nejsou venku, respektive jakože nejsou ještě v prodeji, takže máme zakázáno vám je ukazovat, ale jsou nádherný a ty budou ve stálý nabídce, ale tohle je teda ta limitka letní, přičem jsou dva druhy těch paletek. Obě mi přijdou takový jako mírně teplejší, tuhle jednu už vesele používám. Mám ji tady, ten vzor, ten relief, teda už není tak krásný, ale ta paletka je fajn. Je to přesně ten můj styl na jednoduchý každodenní líčení, takový to prostě, že si dám jeden, dva, tři odstíny přes celý víčko a můžu běžet, dám si k tomu okrát linky a tak podobně. Každopádně tohle je ta jedna, která se jmenuje 533 Rivaž a tohle je ta druhá, která tam má vlastně podobný odstíny, bych řekla, akorát s takovým temně modrým stínem, takovým jako námořnickým nebo takovým jako pouškovým. Chápete mě, to bude pro ty z vás, který nechcete paletku jenom z nude odstíny, každopádně mám vyzkoušeno a ta kvalita je super. Řekla bych takový jako typický Dior, ale s tím, že každá jedna další paletka Dior rok od roku mi přijde, že má o malinko lepší tu konzistenci, že začínají být takový víc krémový, ale stále v takový té rovině, že se velmi dobře rozmazávají a že s nima není moc práce, ale samozřejmě není to pigmentace typu Anastasia Beverly Hills, Natasha Denona a tak podobně. Takže já tady odskočím a budu pokračovat. Nový oční krém Fenty Skin Thick and Smooth Eye Cream. Tady jsou ty nový laky na nechty Dior. Samozřejmě Dior Forever Natural Bronze. Tenhle božský kompakt, který vypadá jako neskutečně fantasticky. Taky vy už toho mohli vidět jak v tom videu z nákupy, tak i u mě na Instagramu to balení. Vevnitř je to teda ten klasický Dior Natural Bronze. Jako je v té stálý nabídce v tom polštářkovém balení, ale tohle balení, pane bože. To je to, o čem mluvím. To je to, co chci cítit, když si koupím kosmetiku. Já to za chvilku budu muset stopnout, protože už jsme tady dlouho. Každopádně novinku má i Hourglass. Krémové oční stíny v tušce. Vypadají skvěle. Já zatím nevím, jak budou držet, ale přiznám se, že mě teda jako lákají. Tenhle kaky odstín Aurora vypadá skvěle. Tady k tomu nemají bohužel víc fotek, takže se na to nepodíváme. Nicméně tenhle odstín Aurora mě jako láká. Já mám krémový stíny v tušce ráda. Skvělý jsou ty od Bytery, skvělý jsou ty od Bobbi Brown, naprosto fantasticky držej. Tohle bych asi jako taky chtěla zkusit. Ale já koukám, že jsou tady samý třpitivý a já bych možná radši teďka zrovna kupovala od Bobbi Brown nějaký ten matný hnědej, ten mi jakoby chybí. Ale každopádně tohle si poznamenávám pro případný další nákup. Novinka, která mě taky strašně láká, je tenhle olej Narty od Gisu. Já v tuhle chvíli nevím, jestli bude vonět nebo chutnat po medu. Ty ostatní produkty nevoněj. Tady je napsaný olej Narty s medem. Řekněte mi, když je na tom produktu napsaný olej Narty s medem, jestli očekáváte minimálně medovou vůni, ale pravděpodobně možná i chuť medu. Já jo. Strašně bych ho chtěla, líbí se mi to balení, taky opět je takový jako estetický a pěkný, už jsem ho viděla na Instagramu a strašně mě to láká, ale mě to láká i kvůli tomu, že tam má být ten med a chci ho tam aspoň nějakým malým kouskem jako senzoricky cítit, ne, že to je napsaný na obalu. Dám si k němu to srdíčko, to jako jo, to si nebudem nic nalhávat, ale jestli nebude vonět ani chutnat po medu, tak končím. Jsem si teďka všimla, že tady je recenze, takže já se jdu podívat na tu recenzi. Teď tady na to koukám. Čekala jsem od této značky něco víc. Vůně medu je téměř nulová, připomíná mi spíše olivový olej. Za půl hodiny už na rtech nic nemáte. Jako maska na noc je ale ideální, dělá rty vyživené dokonce více než klasika od Laneige. Já bych tímto chtěla velice poděkovat Tereze za recenzi. Ne, že by mi to ta recenze ulehčila, pravděpodobně to stejně budu potřebovat zkusit na vlastní kůži, nicméně ta recenze je přínosná, ale třeba bych si tipla, že ten Dior olej Narty mi na rtech vydrží určitě víc než půl hodiny. Takže na druhou stranu ono to taky hodně záleží, jak moc si ty rty jako otíráte, mnete o sebe, jestli pijete, jíte, jak moc mluvíte a tak, protože jsem si všimla, že mě lesk na rty vydrží velice dlouho, když hodinu nemluvím takhle s vámi. To, že to je výživnější než Laneige, to mě právě teďka trošku nalomilo, ale opět se to nebude vonět po medu, takže já nevím. Vypadá to, že tady asi už nic extra není, takže jdeme na ty produkty označené srdíčkem. Moje oblíbené položky. Samozřejmě jsou tady teďka ty věci, které jsem si přidala právě teď, takže já budu listovat dolů. Mám tady z minulého okukování novinek lomeno antiholu
tuhle RM Beauty On Your Color Matte Lipstick. A několik z vás mi psalo, že se vám taky jako líbily ty odstíny, jak jsou vyfocený, díky kterým se to teda přesně líbí i mně, ale že jste si to objednali a na těch fotkách ve skutečnosti není to víčko, ten kryt, kterým uzavřete tu rtěnku, že vy vlastně jako by vidíte tady vyfocenou jenom tu spodní část a že si to několik z vás koupilo ty rtěnky a že to balení, který přišlo, bylo tak jako hrozný, laciný a plastový, že jste z toho byli jako šíleně zklamaný, že jako odstín pěkný, že rtěnka docela jako dobrá, ale že to balení naprosto tragický a že jsem jako měla pravdu, protože to jsem přesně jakoby říkala o těch produktech RM Beauty. Nicméně tenhle odstín tady teda jako mám uložený, protože jako uznejte, že to je přesně ta velice světlá pastelová barva, která mě velice láká. Mám teda konkrétně uložený ten odstín 03 a 05. Takovou světlonkou pastelovou, růžovou světlonkou, pastelovou, meruňkovou. Asi zkusím aspoň jednu koupit, abych vlastně viděla, jaká je samotná ta rtěnka, protože jasně ten obal taky jako prodává. Ale na druhou stranu, pokud ten odstín je jako skvělej, tak dokážu ten obal prominout. Respektive pokud je ta krémová rtěnka skvělá, tak to dokážu prominout. Co tady mám dál? Invisibubble Handle with Curl. Tohle je takový ten set od Invisibubble, že vy si vlastně jako natočíte ty vlasy. Já vám tady chci ukázat takhle tu krabici. Vy si vlastně jako natočíte ty vlasy přes noc a měly by vám zůstat vlnitý. Já s tím bojuju, že mě prostě nedržej a říkala jsem si, že bych zkusila tohle. Konec konců stojí to 410 korun. Máte v tom dvě gumičky a tu dlouhou čelenku, na kterou si namotáváte ty prameny. Já jsem to taky viděla u nějaký influencerky zahraniční na Instagramu, ale na druhou stranu. To byla taková ta influencerka, co má prostě 300-400 tisíc sledujících a u nich prostě víte, že oni jsou takhle krásný pořád a mají to jako hrozně připravený, takže samozřejmě ten výsledek u mě asi nebude vypadat tak jako u ní, nicméně mě to nalákalo, protože u ní ten výsledek vypadal pěkně, takže jsem si říkala, že to asi jakoby vyzkouším a prostě, že tomu dám šanci. Konec konců koupila jsem si Dyson Airwrap, respektive Ježíšek mi donesl Dyson Airwrap a ty vlny mi s ním taky jako popravdě moc nedržej, takže si říkám, že jako 400 korun bych do toho investovat mohla, že to není za stolik, že to vlastně jako v tom celkovém množství už mě to asi nezabije, takže to tady mám uložený. Pak tady mám právě uložený ten Fenty Skin Melt AWF, který má velice zajímavou takovou jako hutnou tu texturu, jako kam, že tady přibylo jedno hvězdičkový hodnocení, takže se na to jdem podívat. Nedává waterproof řasenku. Při odličování na denní bázi nezvládá odličit voděodolnou řasenku, nezvládá moc ani tu klasickou. Dávkování je poněkud nešťastné, nepřesné, někdy dává více, někdy méně. Tak teď teda nevím, samozřejmě je to jedno jediný hodnocení na internetu, za který moc děkujeme, Barboro. Teď jsem trošku jako nalomená, to bych jako popravdě úplně nechtěla. Na druhou stranu, já zastávám názor, že voděodolnou řasenku vždycky musíte dát dolů nějakým odličovačem voděodolného make-upu, nějakým opravdu jako dvoufázovým olejovým odličovačem přímo určeným na ty oči. Já se samozřejmě odličuju olejovými balzámy, který zvládnou i řasenku na denní bázi, ale je pravda, že ty produkty na to jako nejsou primárně určený, takže jim to většinou jako nechci úplně vyčítat, takže si jako myslím, že klasickou by měl zvládnout, ale některý teda drží pekelně dobře, což je samozřejmě plus, nicméně to odličování je potom náročnější, ale teda zrovna voděodolnou řasenku vždycky jako odličuju dvoufázovým odličovačem určeným na voděodolný make-up, právě proto, abych si zbytečně nedřela to oko. Teď jsem trošku na vážkách, ale já se většinou těma recenzema nechci řídit, ne proto, že bych jim nevěřila, protože samozřejmě každý má nějakou svoji uživatelskou zkušenost, ale spíš proto, že já mám takový ten pocit, že to stejně potřebuju vyzkoušet sama a říct, jako jestli to tak jako fakt je, nebo jestli to je třeba ještě horší, nebo jestli to je lepší, nebo pro koho by to třeba mohlo být. Mě to recenzování těch produktů fakt baví. Každopádně já se posouváme, tady jsme 3 hodiny. To je ta tyčinka od Milk Makeup, která se nově objevila na Sephoře a kterou právě chci zkusit. Já mám tu v tom bílém balení, což je vlastně jakoby bronzující tyčinka, ale tohle je Sculpt Stick, takže konturovací tyčinka je tady ve 4 odstínech. Odstín Toasted, já si právě myslím, že odstín Toasted mám i ty bronzující tyčinky. Potom je tady odstín Stoked a potom 2 tmavý, Simmer a Sizzle. To jsou opravdu jako hodně tmavý. Každopádně ten odstín Toasted asi bude můj. Já tu bronzující tyčinku naprosto zbožňuji a je to vlastně jako v podstatě jedinej teďka krémový bronzer, který používám. Tak jsem si říkala, že bych si možná zkusila vzít i tuhle konturovací, která předpokládám, že bude mít trošku studenější ten poton, aby vlastně jakoby víc konturovala a méně bronzovala. Myslím si, že to je taky to menší balení, protože tady je napsaný, že toho je 6 gramů, takže předpokládám, že to bude ta malá velikost, ale teda vám řeknu, já ten bronzer používám skoro každý den, jakože fakt skoro každý den a už hrozně dlouho, jak dlouho už o něm mluvím, jako třeba minimálně rok. A já mám pocit, že z něj vůbec nic neubylo, takže to je jako
poměrce na výkon úplně parádní. Potom, co chci taky vyzkoušet, je Tarte Sculpt Tape Contour, tekutá konturovací tyčinka, která vypadá trošku jako Charlotte Tilbury. Chápeme se, někdo mi psal, že to není tak dobrý jako Charlotte Tilbury, což naprosto chápu a věřím tomu, přece jenom ty produkty Charlotte Tilbury jsou podle mě ještě o trošku dražší. Já stejně koukám, že to je vyprodaný, takže tady toho moc nevymyslím. Každopádně jakoby je to věc, kterou chci vyzkoušet a chci vlastně jakoby zjistit, jestli mi bude vyhovovat ten styl tohohle nanášení, i když si myslím, že tu Milk Makeup tyčinku jako nic nepřekoná. A samozřejmě časem bych si asi chtěla pořídit tenhle produkt, který vypadá totožně, akorát je na něm napsaný Charlotte Tilbury, protože ten je jako hodně populární, hodně vyhypovaný, spousta lidí ho má fakt rádo, takže ten bych rozhodně chtěla zkusit. Potom tady mám uložený Sol de Janeiro Boom Dia Body Scrub, což je ten tělový peeling, který obsahuje kyseliny, takže to je zároveň peeling, zároveň jakoby kyselinový peeling, prostě, že to působí dvojím způsobem, že to prostě funguje ve dvou různých rovinách, jak ta manuální, tak ta chemická exfoliace. Potom tady mám ještě uložený jeden ten odstín Tierem Beauty Tinky, potom Makeup Forever Aquaresist Color Ink, protože nechci zapomenout si koupit další odstín, já už mám ty hnědý fakt dlouho, chci si koupit nový ty hnědý a koupím si pravděpodobně ještě černý. Miluju ty linky, jsou naprosto fantastický. Potom tady mám teda tu Too Faced konturku Narty, o který jsme se bavili, Ole Henriksen Banana Bright Eye Stick, což je vlastně tyčinka pod oči, která by měla být rozjasňující, ale zároveň ona je jakoby krycí, takže to je něco mezi jako péčí toho očního okolí a korektorem. A my jsme to s Nicole Hess na tiskovce Sephory zkoušeli. Nicole Hess říkala, že jí to přišlo suchý, ale na druhou stranu oni tam tyhle Bright Eye Sticky byly otevřený a byly tam jako několik hodin otevřený, takže já mám trošku podezření, jestli to jako nevyschlo, protože předpokládám, že to tam připravili, otevřeli to, my jsme tam potom přišli, pak je to tam jako 4-5 hodin bez víčka, takže si myslím, jestli není možný, že to prostě bylo trošku jako oschlý z tohohle důvodu. Chtěla bych tomu dát šanci, protože opět Ole Henriksen produkty mám docela ráda a láká mě to, že to je vlastně jako korektor, ale zároveň jako rozjasňující péče, takže bych samozřejmě asi vybrala tím pádem ten odstín banána, ten nejsvětlejší, na takový to jako rozjasnění pod očima. No to totiž nebude podle mě jako úplně kryt, není to vyloženě jako krycí korektor, je to opravdu jenom jako žlutý korektor pro to rozjasnění. Potom tady mám uložený nějaký nový masky do Foreo UFO, toho zařízení LED světelného, hřejícího, chladivého, který si chci pořídit. A poslední dva produkty. Mám tady Yum Pistachio Gelato od Kajali. Je to ta pistáciová vůně. Je taková jako zvláštní, voní jako smetana, vanilka a pistácie. Já nevím, jak s tou vydrží, ta vůně je velice jemná, takže jako si myslím, že to spíš nebude takový ten jako celodenní masakr voňavej, že to prostě ucítíte v 8 večer, když jste se v 6 ráno navonili. Bude to taková ta jemnější vůně, ale je to daný tou podstatou té vůně. Rozhodně mě láká, to vám jako říkám na rovinu, láká mě. No a poslední věc, kterou tady mám, kterou jsem viděla, taky mě někdo zinfluencoval na internetu, už nevím, jestli to bylo na Instagramu nebo na YouTube, ale tenhle olej je taky v zahraničí velice populární. Tohle je Hydra Barrier Nourishing Face Oil, vyživující obličový olej s peptidy od Ole Henriksen. A tenhle olejček vám má udělat vyloženě takovou tu jako glass skin, takovou tu jako extra lesklou, prostě úplně brutálně rozjasněnou, rozzářenou, ale ne ve smyslu, že budete vypadat mastně, ale ve smyslu, že ta pleť prostě působí extrémně zdravě. Prostě to je něco, co potřebuju zkusit. Mně se strašně líbí ten efekt, tady to je prostě hezky vidět i na těch modelkách, na těch fotkách, jestli to tak samozřejmě bude v reálu. Nicméně, že to udělá prostě takovou jako dokonalou, krásnou pleť a samozřejmě jsou tam peptidy, které jsou skvělý na pomoc s takovým tím jako vypnutím pleti, mladistvostí pleti, prostě je to produkt, který by měl udělat tu pleť krásnou a zároveň jako krásně rozzářenou a lesklou a zdravou, takže ideální samozřejmě pro někoho, kdo chce tenhle glowy efekt a kdo má samozřejmě spíš suší pleť a to nebude pro někoho, kdo má pleť masnější. Je tady jedno 5hvězdičkový hodnocení. Vynikající suchý olej, pleť je vyživená a hydratovaná a není po použití mastná. Vynikající olej, naprosto ho miluji, must have. Což teda potvrzuje moje slova. Něco z toho si rozhodně pořídím. Počkám na další slevu v Sephoře, znáte to. Každopádně, jakmile budou nějaký slevy, tak rozhodně pořizuju některý z těch produktů. Ještě se rozhodnu, podívám se, jaký mám tady zásoby čeho a co mi třeba dochází, co bych mohla jako nahradit, co bych mohla vyzkoušet. Samozřejmě i nějakou tu dekorativní kosmetiku. A pokud se vám tohle video líbilo, tak mi můžete dát palec nahoru, můžete mě začít odebírat, dejte mi vědět, jestli chcete další díl, případně jakou parfumerii.
jestli to má být zase Douglas, nebo Fan Parfumerie, nebo Look Fantastic, řekněte mi, co láká nejvíc vás, já se klidně přizpůsobím, můžem probrat novinky kdekoliv. Každopádně tohle teda už bude ode mě z dnešního videa vše. Vy mi napište, co na ty novinky říkáte vy, co vás nalákalo, co vás nenalákalo, jak se vám líbí ty palety, co jsem vám ukazovala, která z nich se vám třeba líbí nejvíc, nebo třeba která se vám nelíbí vůbec. A já už se na tomto místě rozloučím, popřeju vám krásný den, užívejte toho teplého, byť dneska trošku upršeného počasí. A já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!